Pozor, start! No krásně. Je geniální. Je to perfekt, mám času dost. Máme teoretický čas, by to mělo... Pojďte se, pozor, start! Šup, šup! To funguje podle mě geniálně. No to jo. No a ty musí jít později voda. Akorát se zmrzlinou aj. Můžeš. Ty? Říkal, že budeš. Připravit se. Pozor. Start. Hej, teď to bylo krásný. No přesně, já opravdu